Krásný dobrý večer všem. Já vás vítám u další večerní univerzity, kterou realizuje společnost Microsoft. Tentokrát s mým kolegou Microsoft Innovative Educator expertem i Microsoft Innovative Educator Fellow Tomášem Miličkou. Tomáši, já tě zdravím, ahoj. A ještě ten mikrofon a pak tě uslyšíme. Ahoj. Super. Já bych na úvod chtěl jenom pár důležitých věcí, takže já si tady s dovolením nasdílím obrazovku a začnu povídat o téhleté pro nás naprosto zásadní stránce, kterou asi všichni dobře znáte. Je to rozcestník informací, které Microsoft pro české mezi slovenské školství vlastně realizuje. A na tomhletom rozcestníku vy můžete vidět, že se můžete přihlásit jakoukoliv rolí, ať už rolí studenta, pedagoga, IT správce nebo vedení školy. Pokaždé se vám tam budou objevovat jiné informace. A z toho, co bych chtěl vypíchnout, jsou tady materiály, které obsahují příručky ke stažení v podobě nějakých 25 kusů vlastně předpřipravených knih, které jsou zdarma a můžete si je v PDF-ku vlastně stáhnout. Dále bych chtěl upozornit na šablony písemek, čili písemky ve formsech, které učitelé dělají pro učitele. Je tam 850 titulů, s kterými zase si můžete hrát, zkoušet, filtrovat a používat je ve své výuce. A určitě nesmíme zapomenout na stránku toho, co se tady teď dneska děje, a to jsou večerní univerzity, kde tedy můžete realizovat ten náhled té večerní univerzity, buď to přímo online právě s tím lektorem, kde se ho přímo můžete zeptat, anebo druhá varianta, že se podíváte na tuto stránku a na té stránce si můžete pustit zpětně vlastně nějaký webinář, pokud jste nějaký nezvládli. Jak vidíte, těch témat je tam celá řada, ať už je to videomapping, Minecraft v informatice pro první stupeň, mikrobity, práce s jazyky nebo řekněme práce s jazykovými prostředky a nyní teda matematika, příští týden nebo za 14 dní se můžete těšit na novinky a užitečné funkce v Office, tedy v desktopových aplikacích. Co bych chtěl ještě zmínit, tak velmi důležité, tady v tomto místě najdete akce pro vás, které připravujeme a z těch prvků, které teď, protože je konec roku, tak už mnoho jich proběhlo. Ti, co se chystají, tak je to určitě letní škola moderních učitelů. V roce 2024 to bude opět v Luhačovicích a vy se můžete dnes už registrovat. Řada míst už je tam zabraných, ale stále je tam spousta míst volných. A pak bych chtěl zmínit ještě facebookové skupiny, skupinu Microsoft pro školství, kde naleznete celou plejádu informací, které prostě tady publikujeme, ať už jsou to právě poznámky a věci týkající se těchto večerních univerzit, anebo, jak vidíte, velmi populární umělá inteligence. To je tedy skupina facebooková Microsoft pro školství a dále jsou to třeba skupiny pro správce IT a další možnosti. Tak toliko k tomu úvodu absolutnímu a já samozřejmě už teď nebudu vůbec zdržovat, protože tyto obecné věci jsou velmi důležité, ale ne až tak top důležité jako informace, které si dneska odnesete od Tomáše. Takže Tomáši, já se umlču, předávám ti slovo a uži si to. Dobrý večer, já vás všechny zdravím ze Znojma a děkuji moc Jirkovi za přivítání, milý přivítání. Já dneska jsem před úkolem sdílet s vámi všechno, co se mi honí hlavou ohledně podpory matematiky v rámci digitálních zařízení, možností a podobně. A je toho takový kopec, že nevím, jak to všecko zhromáždit. Takže jsem zvolil takovou metodu vypíchnout pouze pár zajímavých věcí. To znamená, no, tak teďka zrovna tady nevidím tu svoji prezentaci, tak já budu sdělit obrazovku, no už je to technicky jedno. Takže já pustím prezentaci a jen vás poprosím, že moji obrazovku vidíte. Předpokládám, že ano. Jo. Takže ano, já se jenom představím, jmenuji se teda Tomáš Milička, jsem učitelem na základní škole ve Znojmě, učím matematiku a výpočetní techniku. Školím
digitální technologie, spíš digitální gramotnosti pro NPI, pomáhá Microsoftu se školením některých produktů, který miluju. Určitě se o nich tady ještě dneska zmíním. Tak pojďme na věc, ať vás nezdržu. Tak, první věcí, kterou musíme si uvědomit, digitální technologie a obecně pokrokové věci vždycky nám budily emoce. Vzpomeňte si na stroje, které likvidovali dělníci, protože si mysleli, že přijdou o práci. No, myslím si, že práce je pořád dost a dost, jenom jsme se posunuli dál. V 80. letech 20. století byly protesty proti používání kalkulátorů, to znamená kalkulaček, přesněji, výuce, a do dneška to není podle mě uzavřené téma. Jinak tenhle ten obrázek podle mě je docela problematický. Když se podíváte na to datum, nad tím obrázkem je tam napsáno Saturday, 5. dubna, a pak je tam nečitelný rok. A snažil jsem se zjišťovat, co by to mohlo být. Možná je to rok 1986. Ale zatím když jsem to zkoušel s 60. lety, tak mi to prostě nevycházelo. Ale v každém případě protesty proti používání digitální technologií jsou a budou. Určitě máme dneska aktuální téma umělé inteligence, ke které se nakonec také dostaneme. Já možná vypnu kameru, protože si myslím, že není potřeba, navíc se mi občas seká, tak kdyby náhodou, tak aspoň nebudu zamrzlej. Tak, pojďme dál. Pojďme se bavit o tom, co opravdu tady máme. První věc je takzvaná kalkulačka. Obyčejná kalkulačka, která je součástí Windows. Připadá nám úplně obecná, připadá nám obyčejná, možná hloupá oproti těm, které máme v mobile, které si kupujeme. Ale pojďme se podívat dneska na to, jak nám můžou pomoct. Tady zrovna třeba na tom obrázku můžete vidět převod z objemových jednotek litrů na metry krychlové. A je tady třeba vidět rovnou převody na ostatní jednotky, například na stopy krychlové, na galony britské, galony americké, dokonce kvarty, to jsem předtím vůbec neznal, dokud jsem neotevřel tu kalkulačku. A je tady teda i přepočet na počet van. Tam jsem teda hledal, jaká je vana, co se tím myslí, ale nenašel jsem. Tak se pojďme podívat na tu kalkulačku jako takovou. Ona má, kromě té standardní kalkulačky, i vědeckou, kterou já jsem třeba většinou používal. S tím, že tady už potom najdete i funkce, které vám umožní počítat na v podstatě střední škole. Potom tu máme programátorskou, ta se hodí zase třeba pro převody mezi dvojkovou soustavou, a tu jsem používal, když jsem potřeboval programovat třeba nějaké bitové operace. Výpočet dat asi není pro nás nějaký složitý, většinou tohle bychom udělali asi spíš v Excelu nebo podobně. Co je tady zajímavé, je tady převodník měny. Já si můžu vybrat dnešní převod, že budu chtít si koupit koruny a kam pojedeme? Pojedeme na Filipíny. Dobře, pojedeme na Filipíny. Takže já, když si za 1000 korun si koupím 2456 a půl v podstatě filipínského pesa. A co je důležité, tady jsou aktuální kurzy. To znamená, on vybere ty kurzy z internetu, takže se to v podstatě na informacích, které jsou naprosto aktuální. Není to žádný odhad. Ano, tohle můžete udělat i v prohlížeči. Přesto v té kalkulačce můžete použít i toto. Zajímavá je energie, takže můžete třeba 1000 joulů, máte, že to je zhruba 0,11 baterií. To znamená jakási demonstrace toho, kolik je tam vlastně rychlosti.
Já když si vyberu kilometry za hodinu a budu to převádět třeba na metry za sekundu, tak si vyberu třeba 20 km za hodinu a tady vidíte, že je to 0,28 rychlosti koně. A nevím, jestli jste si všimli, že když jsem tam měl 2 km za hodinu, že to je 6,21 želv. Takže pro zpestření, třeba pro děcka, je tohleto docela pěkná věc a můžete se pobavit o tom, nejenom u toho převodu, u těch jednotek, ale můžeme se pobavit i o tom, jak vlastně je to v tom reálném světě. A to byla kalkulačka v té podobě, kterou je ale běžně známe. Ty převodníky jsou fajn a máte tady spoustu dalších a dalších informací. Já bych vám ale dneska chtěl ukázat vykreslení grafu. A pravděpodobně vykreslit graf funkce y se rovná x na druhou si myslím, že nebudete považovat za nic zvláštního. Tak, akorát tam musím napsat to x na druhou. Tak, ještě jednou. A to mi vykreslí ten graf. Já bych vám ale chtěl dneska ukázat spíš nerovnice, protože ty se znázorňují poměrně složitěji. Takže když například y má být menší nebo rovno 3x, tak mi to znázorní krásně vybarvenou, vyšrafovanou plochu. A když já chci, tak si můžu vybrat i barvičku. Takže je tady moc pěkná funkce toho, jak znázornit celou polorovinu danou touhletou nerovnicí. S tím, že potom se můžeme bavit o tom, za jakých podmínek, když já tady třeba teďka dám y je větší nebo rovno a já tam dám třeba x plus 2, asi tam takhle, x plus 2. Tak. A teď vidím, kde se mi vlastně ty poloroviny protínají a můžu se teď s tím o tom bavit. Abych to třeba zvýraznil, můžu asi vybrat takhle jinou barvičku, která mi to lépe zvýrazní. Je to teda o tom trošičku si hrát a jak to potom znázornit, protože pokud to budete dělat na nějakém datovém projektoru, tak to bude poměrně náročné. Když tam budete mít tmavou s tmavou, tak to bude složité. Takže tady nechám na vás, ale tohleto jsem vám chtěl ukázat. Samozřejmě dá se tady pracovat i s klasickým znázorněním rovnic, třeba periodických, to znamená sinus 2x. Takže mi to krásně tady vykreslí graf funkce sinus 2x. Samozřejmě můžete kdykoliv přibližovat a můžete se podívat na hodnoty. Co tady možná je takového nešikovného pro nás jako matematiky, že to tam nevidíme v těch odmocninách a podobně, ale myslím si, že na to se dá zvyknout nebo na ty hodnotách pi. Ale co tady jsem chtěl ukázat je, že když si použiju funkci y se rovná například druhá odmocnina z x, z3 lomeno 2, to znamená, v podstatě budu dělat rovnici, kdy sinus 2x se rovná druhé odmocnině ze 3 lomeno 2. No a tady je teď z toho grafu krásně vidět, že když si to potom zmenším, že těch hodnot je nekonečně mnoho a že se pravidelně opakují a že to vlastně skáče vždycky po té vlně, že si odpovídají ty části té křivky. Samozřejmě, dá se to znázornit i v jiných nástrojích podobně. Já vám to ukazuju, že ta kalkulačka, takzvaná hloupá kalkulačka, tohle pro nás umí. Co
ale většinou ty ostatní nástroje neumí. Když mám tady tu funkci sinus 2x, je tady analyzovat funkci. A když se podíváte, tak mě to vypíše základní analytické prvky té jednoduché funkce. To znamená, mám tady funkci, která je y rovná sinus 2x, tak. A tady vidím, kdy nastávají minima, kdy jsou maxima, kde jsou ten flexní body, jestli ta funkce má asymptoty. Pojďme se podívat, jak bude vypadat obyčejná funkce 1 lomeno x, abychom viděli úplně ty základní věci. Já tady vyhodím schválně tuhletu funkci. Takže tady mám klasickou hyperbolu a můžu se podívat na její analytiku. A tady máte všechny informace pro žáky. Samozřejmě není tady postup, jak některé věci odvodit. Je tam krásně vidět, že neexistují minima, že tam neexistují maxima, že funkce nemá šikmé asymptoty, že má vodorovnou a svislou asymptotu a podobně. Takže tohleto je takzvaná naše hloupá kalkulačka, ale myslím si, že je velmi podceňovaná. To znamená, připomínám, krásně tady vidět ty poloroviny dané nerovnicemi, krásně jsou tady vidět třeba ty periodické funkce a analýzy těch dat. Já se vám teď pokusím ukázat další nástroj, který je v mobilu. Je to takzvaný MathSolver a já se k němu budu teďka dál nějak vyjadřovat. Takže tohle je aplikace, která umí vyfotit z mobilu rukou psaný text a umí ho vlastně zpracovat, převést na základě vlastně umělé inteligence do rovnice a umí nám kromě řešení zobrazit kroky toho postupu, včetně výkladu. To znamená, vidíte, že k obou stranám mám přidat x. Tím pádem mi to vlastně vypadne zprava, je to převod zleva doprava. Odečítám, potom vydělím, potom zjednoduším. Ta rovnice je tady znázorněná potom i grafem. Tohle všechno je aplikace na mobilu. Tak, ještě jednou. Tak, nechceme ještě jednou. Posuneme se dál. A já tu mám další rovnici, vlastně stejnou. Já se přiznávám, že jsem z tohoto připravil dopředu, protože jsem se bál, že mi tam začnou vyskakovat nějaké zprávy na mobilu, takže proto jsem si to připravil jako video. Tady mám rovnici, která byla postavená na zlomcích a bylo potřeba převést na společného jmenovatele. Tak, teď se musím kousek vrátit, protože jsem povídal. Tady jsou 3 čárky nahoře v té aplikaci, které nám umožní převést vlastně tu rovnici na sadu kvíz, který má podobné rovnice. O co tam technicky jde? Je to o tom, že já mám kvíz, je tady historie těch rovnic, které jsem použil, a vy si vybíráte počet otázek a vlastně mi to nabízí možné odpovědi. A když nevím si rady, můžu si znovu zobrazit tu nápovědu. Zobrazit to krok po kroku, to znamená pro žáka na procvičení skvělá věc. A takhle může pokračovat dál a dál. To znamená, v obyčejném mobilu mám aplikaci, která mi vyfotí třeba z učebnice nebo ze sešitu příklad, který potom nejenom, že mi ho spočítá a dá mi postup řešení, když jsem to třeba té hodině blbě zapsal jako žák, ale nabídne mi i příklady k procvičení. Ještě před pár týdny to bylo součástí toho základního zobrazení, jak tam bylo to řešení a kroky postupu, ale přesunuli to do těch 3 čárek toho ovládání. To znamená,
je tam potřeba. Všimněte si, že tam dole jsou potom i videa. Jsou tam další nějaké odkazy na materiály. To znamená, je to docela komplexní nástroj pro podporu žáků. Tak. A já teda to už utnu a půjdeme dál. Takže tohleto byl Mass Solver, který je součástí, nebo jako aplikace, ale my se do ní můžeme dostat i jako do obyčejné webové aplikace. Když si dáte vyhledat Mass Solver, tak vás to přepne do téhleté stránky, která vlastně umí pracovat s poměrně pokročilými koncepty. To znamená vlastně pro vysokoškolské učitele tady jsou i věci typu, je to teda nešikovně přeloženo, jsou tady jako derivace, integrály, limity, jsou tady ale taky klasická trigonometrie, statistika, práce s maticemi a podobně. Tady totiž můžete tu rovnici si zadat úplně stejně jako kdekoliv jinde, to znamená, vy si tady můžete zadat x plus 3 se rovná 7 minus x. Dám vyřešit a funguje to úplně stejně. Jen mi přijde pohodlnější ta práce s tím mobilem. To znamená, tady máte ten postup řešení se vším všude i s tím grafickým. Nerozumím proč, ale tady je ten kvíz součástí té webové stránky přímo pod tím řešením, což mi přijde šikovnější, ale pravděpodobně autorům té aplikace to přišlo šikovnější přehodit jako samostatně. Najdou tady žáci, nebo vy, i odkazy na videa, které vysvětlují tuhletu konkrétní látku. Jsou tady odkazy na Kánovu školu, jsou tady odkazy na další materiály a můžete se podívat, že tady najdete další zdroje, ze kterých je možné čerpat. To je klasický Mass Solver. Ten už jste pravděpodobně mnozí z vás viděli. Ale co tady přibylo? Přibylo nám tady hrát. Je tady jednoduchá hra, která umožňuje hrát jednoduché aplikace. Koukněte, jak to třeba funguje. Tak, já tady mám teď, vidíte, že mi ukazuje, jak mám udělat tu rovnici. 2 plus 5 je 7. Potom mám udělat tu rovnici, poskládat tahem, aby 3 a 1 byly 4. To je poměrně zajímavý koncept, který se mi hodně líbí. Tak, půjdeme na další. Takže tady mám 30 minus 11 je 19. Mám tady, že 2 x 13 je 26. Mám tady koncept, 50 dělám 10 je 5. Nemyslete si, že to takhle ze sebe sypu, já jsem si to napřed zkoušel, abych tady nevypadal jako tajtrlík před váma. Takže tohle je poměrně pěkná věc na vyzkoušení, zadarmo nástroj na hru pro děcka. V podstatě jsme někde na 1. stupni. Určitě doporučuji. Tady v té sekci stáhnout jsou odkazy potom na tu mobilní aplikaci App Store nebo na Google Play vlastně do mobilů, do tabletů, abyste tu aplikaci jako takovou mohli hrát. Takže to je Mass Solver. Za mě skvělá aplikace, která je navíc teďka doplněná vlastně o herní koncept. No, teď se dostáváme k umělé inteligenci. Pravděpodobně jste už narazili na klasický ChatGPT. Na rozdíl od ChatGPT, který je na stránkách OpenAI, je ten, co je součástí Bingu, napojený na internet jako takový. To znamená, je schopný pracovat s internetovými zdroji. Takže já když si vezmu
ten prompt. Musím se přepnout teda do Bingu. Musím ho nějak přesvědčit, abych se k tomu dostal. Tak. Na klasických stránkách Bing.com chat najdeme. Já jsem teďka ve školním prostředí, prosím. To znamená, nebo teda, ne, teďka jsem v soukromém prostředí, to znamená ne ve školním. A já mu můžu říct, aby mi vygeneroval 15 rovnic, které jsou podobné nějaké rovnici. Nejsou, kdo ví, ty rovnice, kdo ví, jak objevné, nejsou, kdo ví, jak rozdílné a pestré, ale co je na nich pěkného, je, že vám vytvoří databázi vlastně příkladů, ze kterých můžete udělat jednoduchý pracovní list. Tyto rovnice jsou podobné. Vidíte, že vám tady vypíše a popisuje, co vlastně s těmi rovnicemi dělal, jak se k tomu postavil. A dokonce vidíte, že tady vám napíše i postup řešení. Jasně, pravděpodobně my jako učitelé to nepotřebujeme vědět, ale je to šikovné. To znamená, tady vlastně můžete to potom jenom vzít, skopírovat a ty rovnice použít. Další věcí, kterou tam mám, jsou různé příklady, třeba na pythagorejské trojice čísel. A tady vám chci ukázat, jak on pracuje vlastně s tím internetem. To znamená, on nejenom, že to nějakým způsobem mi zpracuje a zobrazí, ale ukáže mi i zdroje. Takže vidíte, že mi tady navrhl základní pythagorejskou trojici, kterou pravděpodobně matematikáři nosíme v hlavě pořád a neustále. Ale teď mi začne navrhovat další. No, navrhovat. On je vybírá z internetu. Přiznejme si, že je v tuto chvíli kopíruje ze stránek. A vidíte, že nám tím píše, že jsou takzvané primitivní. Jde totiž o to, že jsou vlastně ty základní, které je možné potom získat pouze tím, že vlastně je všechny zvětšíme v určitém poměru. Tady potom k tomu vysvětluje, jak to funguje, jak s tím pracuje. Tak a tady mi teď generuje odkazy. Aha, tady mi to teďka nevygenerovalo, tak já se zkusím přepnout do nového. Zkusíme vyvážený. Zkusíme to samé v nekreativním režimu a tam se chová trošičku jinak. Tam opravdu více cituje. Já nevím, jestli jste si všimli, tam on daleko víc se o tom přemýšlel. Teď vyloženě čerpá z webových stránek Wikipedie a z dalších a tady je prostě vypíše. To znamená, a tady máte zdroje, kam se můžete podívat a kde s nimi můžete pracovat. Takže to byla třeba pythagorejská čísla. Pak tady mám například data pro statistiku. Já jsem tím nechtěl zdržovat, ale podívejte se, mám tady vytvořené 2 tabulky, které jsem mu řekl. Takže vytvoř mi tabulku, která bude obsahovat údaje o počtech obyvatel v městských částech města Brna, včetně jejich věkového rozložení. On mi tam dal takovou trošku omáčku, ano, ale vytvořil mi tabulku, kterou já můžu otevřít a upravit v Excelu. To znamená, já jsem schopný tuhletu tabulku otevřít a dále zpracovávat v Excelu. Takže vyexportovat, udělat k tomu grafy a podobně. Ale to, co je tam nakonec za mě bomba,
je, že nám tady shrne základní informace o těch datech. To znamená, uděláme jakýsi slovní popis nejzajímavějších faktů. No a protože je to umělá inteligence, já trošku už vím, že může na ní být náročný, já jsem mu řekl, vytvoř mi k tabulce 7 otázek, které budou založeny, vidíte, že tady mám překlep, on se s tím poradí, na informacích, které si napsala pod tabulku. A teď mi tady vytvoří otázky, která městská část má nejvyšší podíl dospělých obyvatel a která nejnižší. Takže já takhle můžu si připravit data, můžu je nabídnout dětem, můžu k tomu připravit otázky, na které žáci hledají ty odpovědi. Za mě úplně bomba pro statistiku a další věci. Když se podíváte, tady máte vlastně vidět ty počty obyvatel. Můžeme hledat průměr, nechat si spočítat, můžeme hledat minima, maxima v těch datech. To znamená úplně skvělý zdroj, který je součástí Bingu. Samozřejmě tohle je založeno na přímo aktuálních datech. Vidíte, že to bere data z Wikipedie, z data Brno.cz a z dalších databází, které jsou aktuální. To znamená, nejsou to data odstřižená někdy třeba v roce 2019 a podobně. Takže to je poměrně zajímavé. Navíc vy tam můžete nahrát svoje data a na rozdíl od chatu GPT máte zajištěno, pokud pracujete v rámci licence Microsoft 365A3, tak vlastně jedete v chráněném režimu, kdy on zajistí, že data, která publikujete v rámci toho chatu, tak vlastně zůstávají pouze vám a nedostávají se v rámci té umělé inteligence do společných dat, jako se to stává ve velké části těch generativních modelů. Já jsem tady potom ještě dneska nechal vygenerovat další tabulku státy střední Evropy s počty obyvatel, rozlohou a HDP na obyvatele. A vidíte, že i tady mi udělal jakýsi souhrn a jenom potom věcí další otázky, aby mi připravil nějaké hádanky na základě toho, co tam je. Například největším státem střední Evropy podle rozlohy je Ukrajina, která má také nejnižší HDP na obyvatele mezi státy s více než 10 miliony obyvatel. To znamená už poměrně sofistikovaná struktura těch dat a ta otázka na tohleto by byla už zajímavá, protože musí hledat podle několika kritérií ti žáci. Dobře, takže to byl ChatGPT a já bych vás ještě chtěl odkázat tady na průvodce chatem GPT ve škole, kde vás to přepne, nebo kde se dostanete na stránky, které mají nás uvést do využití té umělé inteligence. A je tady třeba hnedka prompt na matematické příklady, jako ukázka, prosím vás. A je. Zákon schválnosti. Zkusím ještě jednou. Jo. Vygeneruji 10 příkladů na násobení a tady je to teďka vysvětlené. On vám připraví ty příklady a vy mu řeknete v příštím smaž mi ten výsledek a nahrať ho vlastně potržítky a máme hned pracovní zadání pro děcka, který můžete někam nakopírovat. Je to jakýsi motiv, jakási motivace, takže chat GPT ve škole. A samozřejmě můžete používat model, který je součástí Bingu, který je dokonce model 4.0. Vlastně zdarma. Tak. Dalším nástrojem, asi můj nejoblíbenější, je OneNote.
Pravděpodobně jste už ode mě nebo někde už o OneNoteu slyšeli, ale já bych dneska chtěl ukázat a připomenout několik důležitých věcí. Ty nástroje nejsou jednoduchá ořezávátka, ale umí pracovat i třeba se soustavou lineárních rovnic. A já s tou udělám soustavu lineárních rovnic tak, že před tou udělám složenou závorku, byť takto hnusně. Zkontroluji si, že to mám v pořádku a vyberu akci a dám vyřešit x pro x a y. No a protože ten nástroj MathSolver vznikl později než nástroj, který je tady v tom OneNoteu, tak si myslím, že je odvozený, že minimálně spolu vytvářený a jenom ten model použitý dál. Já si můžu vybrat postup pro řešení dosazováním, dokonce můžu použít maticový počet. Schválně vám ukážu, jak vypadá třeba pro vysoké školy nebo pokročilé gymnáziální výuku. Můžete použít tady ten postup, který dětskám nabídnete. Vidíte, že tady se používá jakési násobení, případně můžete to řešit jiným způsobem, ale většinou bude pro nás lepší třeba metoda dosazovací. Vidíte, že on mi to tady takhle postupně celé vytvoří, popíše, co s tím dělá, jak s tím dělá. Vidíte, že tam jsou nějaké zlomky, to znamená, možná bude lepší použít metodu eliminační, to znamená sčítací, kde už ta čísla nejsou tak v úzovkách hnusná, takže to můžeme potom žákům nabídnout jako vhodné řešení, jenom tím, že to potom někde takhle překopírujeme dál. Jenom si zase přihřeju polivčičku v tom, že je to možné otevřít takzvané asistivní čtečce, která mi umožní to celé nechat přečíst. Nevím, proč to teď zlobí. Možná tady mám teďka nějakou chybu u mě na počítači, ale asistivní čtečku pravděpodobně uznáte. Teď bych vám chtěl ukázat vlastně tu obrovskou výhodu a postup psaní toho tím elektronickým perem. To znamená, pokud používáte například nástroje od Microsoftu, to znamená počítače, například Surface, nebo když budete používat nějaké další s elektronickým perem, tak můžete napsat rovnici elektronickým perem, jenom vybrat ten obsah, kliknu na matematika a vidíte, že tady se mu nelíbí to moje L1. Takže já takhle dám opravit, zakroužku, co je špatně a vyberu, co tam je správně. Když bych teď dal rukopis na matematický zápis, tak mi vlastně vytvoří to, co jsem si tady nějakým způsobem už předem nakopíroval, abych věděl, kterou rovnici mám použít, abych nad tom tím nemusel přemýšlet. A já můžu teď vybrat vyřešení pro x. Vidíte, že mi tady to krásně zobrazil. A já si Tomáši, já se moc omlouvám. Prosím, tvůj mikrofon silně šumí. Já nevím, jestli to je jenom u mě, nebo ještě se zeptám i ostatních, jestli slyší ten šum také, ale já tě skoro neslyším některá slova. Zkusím. Já totiž slyším šumění u mě. Já toho zkusím vypnout a zapnout. Ano, děkuju. Já ten šum slyším, jako i když vypnu mikrofon. Dobrá, tak asi pokračuju. Já jsem se díval, jestli někdo nemá zapnutý mikrofon, ještě z účastníků nemá. Tak a teď je to v pořádku. Teď to přestalo. A nebylo to u mě. Někdo pravděpodobně měl puštěný mikrofon u sebe. Aha, tak už je to v pořádku. Ale dobře, vyřešili jsme to. Takže já teďka si můžu vybrat, jak vyřešit klasickou kvadratickou rovnici.
zase s celým postupem, tak jak je to, jak už jsme viděli, prostě takhle zase jenom přetáhnu řešení, případně můžu žákům ukázat, jak to bude vypadat pomocí vytýkání. A tohle je středoškolská matematika, velmi jednoduchá, ale my se můžeme podívat i na koncepty vyšší matematiky. Tak vidíte, že teďka záleží, jak to potom vyberete, protože pak se s váma bude bavit za určitých podmínek. Takže tady trošičku dávejte pozor na práci s perem, ale na to si za chvilku zvyknete. Krásně mi z toho udělá matici a já teď můžu použít klasickou Gaussovu eliminaci. On mi ukáže, jak bude vlastně vypadat ta její eliminovaná podoba. A můžete si tady nechat vyhodnotit matici, můžeme si nechat transponovat tu matici, můžeme zjistit velikost té matice, to znamená její dimenzi vlastně a podobně. Takže jsou tady základní věci, které se týkají matic. A jenom okrajově, prosím, okrajově, ale myslím si, že naposledy, ale ne nedůležitě, můžu řešit i derivace. A já si tady teď vyberu například derivovat vzhledem k x. A je pravda, že tady mi nenabízí řešení. Tady mi nenabízí krok po kroku ten postup. Je to asi zatím ještě náročné. Můžete se podívat, jestli vám to nabídne v tom MathSolveru, nejsem si úplně jistý. Můžete to potom teda integrovat, můžete si tu funkci, kterou derivujeme, můžete si nechat zobrazit v rámci klasického grafu, aby bylo jasné, co vlastně hledáme. Systém tečen k této funkci a podobně. Potom tady se můžeme podívat na relativně zase jednoduchý integrál, určitý. A já si tady teď, když si kliknu na tu matematiku, tak si dám vyhodnotit. On mi napíše, že to je 9 a tady už mám ale postup řešení. To znamená, jak můžu postupovat při vyhodnocení integrálu určitého poměrně jednoduché funkce. Takže tolik asi tady k poznámkovému bloku OneNote. Samozřejmě v něm můžeme pracovat s pravítkem. Pravděpodobně už jste viděli, pardon, tady musím kreslit. S pravítkem můžeme tady dělat nějaké náčrty, můžeme tam vkládat obrazce. On umí potom docela hezky dělat rovnoběžníky. Takže stačí si jenom zapnout rukopis na obrazec a funguje to naprosto pohodlně a šikovně. Takže to byly ukázky v poznámkovém bloku OneNote. Tak, já mám pro vás nachystanou ještě jednu ukázku, spíš zajímavost. Kdo z vás jste se zamilovali jako já do Minecraftu, tak přibyla nám tam do výukových sad v rámci matematiky Chaos mumie matiky. Je to neuvěřitelně pěkná série logických a matematických úloh, ve kterých vůbec se nemluví. Všecko je udělané pomocí názorných animací, kde jakýsi archeolog, který trošičku připomíná vzdáleně Indiana Jonese, objevuje tajemství pyramidy a kromě luštění hádanek tam přeskakuje různé překážky, řeší tam boje s mumiemi, zombíky a podobně, ale je tam skvělý systém souměrností, úhlů, to znamená, je tam například vidět krásně
zrcadlová síň, jestli jste někdy se zabývali Egyptem nebo viděli v některých filmech, oni vlastně ozařovali ty prostory pomocí zrcadel, to znamená nějakým způsobem směřovali ty paprské, vytvářeli světlo a na tom je tam založená celá jedna ta úloha. A je tam tangram, ten mi přijde jako jeden z nejslabších, ale vůbec to nevadí. Je zajímavý. A nakonec vlastně můžete porazit mumii. My s Monikou Lekovskou jsme si říkali, že je strašná škoda, že to trvá hodinu, než se člověk dostane, přes hodinu, než se dostane k tomu poslednímu úkolu. Takže Monika vytvořila s mojí pomocí svět na jejich stránkách, kde vlastně vy se dostáváte do toho Minecraftu. Já vám jenom ukážu, kde najdete ten svět ke stažení. Monika Lekovský, kdo ještě neznáte. A zde dole ke stažení najdete, ono se to tady jmenuje Math Mummy Mayhem Museum. A co tam najdete? Tak. Najdete tam svět, který je vlastně v knihovně, se objevíte, a jsou tam jakési portály do těch jednotlivých úkolů, bez těch jednotlivých skákaček, které jsou fajn pro děcka, ale pro nás dospěláky je to relativně otrava. Tak, teď to po mně chce přihlášení, nevím proč. Doufám, že pustí mě to. Tak, v mých světech já vám ukážu tady ten svět a poslední, co tam je na tom obrázku. Vlastně pořád jste v atmosféře toho světa uvnitř nějakého sarkofágu, nějakých egyptských archeologických vykopávek. Tak a v něm můžete nějakým způsobem řešit tu úlohu. V okamžiku, kdy vyřešíte, tak se vrátíte zase zpátky, takže nemusíte procházet úplně celý ten příběh, byť je zajímavý, je krásný, musíte projít spoustou úkolů k tomu, abyste nakonec zvítězili a porazili mumii. Tak jsem trošku doufal, že to bude rychlejší, tady to načítání. Tak budu zatím ještě povídat o těch úkolech dalších. Jsou tam, ten úkol, který teďka máme před sebou, je o tom, že jsou tam nějaké desky, je tam vlastně jakýsi plán, symetrie, do kterých ty desky budete ukládat. V téhleté hře poprvé, tak vidíte, že jsem myslel, že se dostanu jinam, to nevadí. Takhle vypadá ta knihovna. Monika nám tady připravila tuhletu krásnou tabuli a připravila nám to tak, abyste si mohli udělat z těch míst i fotky. To znamená, že si celou dobu sebou nesete fotoaparát. Když kliknete pravým tlačítkem na jednu tady z těch sošek, tak vás to přenese do nějakého světa. A takhle vám na začátku vždycky toho úkolu je popsáno, co máte udělat. Umisťovat tam ty desky, otáčet je tak, aby vznikala symetrie. A vidíte, že tam máte tu osu vyznačenou tou modrou čárkovanou linií. A vy prostě tady takhle na to kouknete, vidíte, že tahle ta půlka je úplně prázdná a jdete sbírat. Takže si takhle naberu tady tenhle ten prvek. Má být tady dole. Mám ho dobře a můžu jít na další. Takže ten si tady třeba zahodím, aby mi nepřekážel. Vezmu si želvu. No a tak dále. To znamená, tohle je možná zajímavá věc z hlediska jakési didaktiky, že tam jsou jednotlivé úkoly a bylo by dobré, kdybyste někdo měli chuť
se i podívat na stránky, protože tahle ta celá, já zavřu ten Minecraft, celý ten svět je popsán, včetně metodiky, na Education Minecraft. Když se tam dostanete do těch... Teďka to jenom tady přeskáču. A já teďka si tady napíšu ten máth. Stačí to takhle napsat. A on mi v těch lekcích tenhle ten svět, který tam je ke stažení uvnitř, nebo na proimportování uvnitř Minecraftu, tak tady je k tomu i kromě toho světa, je tady celé povídání o tom, jak to mysleli autoři. Je tady přesně popsaný, co kde v kterém úkolu se děje. A proč o tomhleto mluvím? Protože to celý ten svět vznikl díky Cambridge Matematika. Jestli už jste na tohleto ten pojem narazili, tak je to opravdu moc pěkný. Takže to jsou věci, které jsem dneska vám chtěl ukázat. Co už se mi nevešlo? Microsoft Forms, ale protože o nich se mluví v jiných večerních univerzitách, tak jsem si říkal, že to můžu minout. 3D modely, ukázky 3D modelů, si myslím, že už jste také na ně narazili. Tam bych jenom chtěl říct, že vlastně z Minecraftu můžete vyexportovat model a s ním dál pracovat. Do OneNote můžete vkládat interaktivní materiály, které rovnou můžete provozovat, nemusíte přeskakovat na stránky webové, ale můžete je rovnou online zpracovávat uvnitř OneNote. Tak, já jsem možná předčasně spěchal a ukončil můj obsah, takže teď bych dal prostor vašim otázkám, jestli máte nějaké. Podívám se, jestli tam něco je v chatu. Tak. Funkce vytváření grafů je neaktivní. Jak je zaktivovat? Myslím si, že to bude souviset s verzí operačního systému. Jirko, myslíš si, že by to tak mohlo být? Já si myslím, že ano, přesně tak. Že já mám Windows 11 a tím pádem vlastně ta funkce aktivní. Ještě jednou zopakovat, jak mít graf a zápis funkce v jednom okně. Jak mít graf a zápis funkce v jednom okně. Mně se zobrazuje jenom graf. Tady teďka můžete zkusit se odtlumit, jestli jste mysleli tady v rámci kalkulačky. Dobrý den. Dobrý ano, den. Přesně tak. Já když totiž si to spustím, tak buď vidím jenom graf, anebo jenom kalkulačku. A nejde mi tak, jak vám současně, že vidíte funkci, do které můžete zapisovat s tou kalkulačkou. A vlastně hned se vám vedle toho vykresluje i graf, že já si to musím furt předsvakávat. A když zvětšíte to okno, tak by to mělo jít vidět. A když to roztáhnete přes celou obrazovku? Tak to já jsem si zmenšila málo, a teda zvětšila málo. Aha, dobře, děkuju. Funguje to? Pomohlo to? Ano, funguje, děkuju. Tak to je fajn, to jsem rád. Děkuju. Se šumením, už jsme na to přišli, to šuměl někdo jiný. A koukám, že i v Teplicích to šumělo. A někdo tady napráskal, od koho to bylo. Tak jo, byl jsem v tom nevinně, Jirko. Dobrý, ptejte se dál, prosím. Cokoliv, co vás ještě napadá, nějaké nápady. Nevím, jestli můžu, ale
Tak ohledně budoucnosti bych ještě chtěl říct ohledně nástrojů Microsoftu. Microsoft se teď velmi začal věnovat takzvaným kopilotům a koučům. To znamená, bude to pravděpodobně směřovat k tomu, jak máme kromě kopilotů jako takových v různých aplikacích, tak pravděpodobně budou i jakési akcelerátory učení nebo podpora výuky. Vidíte, že už je vlastně připravená tady ve OneNoteu, je připravená v té kalkulačce, je připravená v tom Math Solveru, takže já bych očekával, že velmi brzy se dočkáme nějaké podpory třeba v Teamsech další, která se bude týkat matematiky jako takové. Uvidíme, zatím to jde jenom šeptandou, ale uvidíme, kam se to posune dál. Pokud jde o mě, ohledně budoucnosti, pořád bojuju vnitřně s tím, že žáci potřebují trošičku drillu, aby to dostali pod kůži, protože pracovat s matematikou nejsou až tak znalosti jako dovednosti. A děcka si třeba nedokážou vůbec uvědomit, že když zadávají do kalkulačky, že vlastně můžou dostat naprosto nesmyslný výsledek. Nebo vlastně, že si vůbec neuvědomují, že když mají rozdělit 53 pokojů, dvoulůžkových, trojlůžkových, že jim nemůže vyjít, že dvoulůžkových je 305 a podobně. To jsou věci, které asi za ně počítače nebo za nás počítače nikdy neudělají, a to kritické myšlení bude potřeba získávat ne tím, že to za ně udělají počítače, ale že budou ty příklady řešit. Jo, možná, že s kalkulačkou, která za ně vyřeší soustavu rovnic, ale budou schopni aspoň sestavit ty rovnice a interpretovat je. Takže to je za mě. Myslím si, že pro zrychlení v hodinách si myslím, pokud potřebujeme třeba udělat více slovních úloh, tak nám kalkulačka nebo nástroje online, které počítají rovnice, hodně zrychlí vlastně tu vlastní práci, pokud děcka už to umí nějakým způsobem spočítat a mají trošičku představu, co se tam vlastně děje na pozadí. Určitě bych nedával do ruky kalkulačku druhákům jako základní prostředek, jak řešit násobení. Tak to jsem tak jako řekl sám za sebe. Doufám, že mě teďka nebude nikdo pranířovat. Je to prostě takový můj pocit, že takhle nějak by to mělo být. Musíme s těma dětskama nějak pracovat. Tak, další. Jo. Tak snad jsem vám odpověděl. Tak pokud nikdo nemáte dalšího, opravdu nemáte, tak v tom případě vám děkuji za pozornost a předávám zpátky do studia Jirkovi a těším se s vámi někdy naslyšenou, naviděnou, naživo třeba. Naschledanou. Tak já Tomáši děkuji moc krát, vidím tady potlesky, za mě teda jeden velký potlesk taky, protože ten webinář byl úžasný, dozvěděli jsme se spoustu zajímavých prvků. Já bych vás všechny chtěl pozvat na další večerní univerzitu. Ta další večerní univerzita bude 20.12. těsně před Vánoci a bude se věnovat novinkám a užitečným funkcím v aplikacích Microsoft Office. Takže určitě se na to přihlašte, přijďte se na to podívat a záznam tady téhleté univerzity pro vaše kolegy třeba nebo ty, kteří nestihli tady tuto večerní univerzitu, tak bude samozřejmě k dispozici na stránkách školství.ms a večerních univerzitách. Tedy ještě jednou Tomáši obrovský dík a díky vám všem, kteří jste se přišli dneska podívat. Mějte krásný, hezký večer. Hezký večer, na viděnou.